to přemýšlení Warrena Buffetta je prostě fakt neuvěřitelný, je samozřejmě neuvěřitelný, jak v jeho věku, a jak tak dlouho prostě může být hybatelem. Já si furt pamatuju všechny ty firmy, co vyšly o těch krizích a, a, vlastně vždycky někde byl v pozadí ten Warren Buffett, na který se obraceli, jestli by náhodou něco jako třeba nezachránil nebo takhle. 2,8. Ne? Ano, no jasně, 2,8, ale, ale, to bylo jako, myslím, že ve dv dvou fázích to bylo tak, že jsem ho viděl v nějakých filmech ze dvou různých generačních částí a on tam vždycky jako byl někde. Uh, a, a tak zaprvé mi se líbí tenhle typ knih, který popisují hodně reálný svět a uvažování beznisových lidí. Takže stejně jako se mi líbilo, nevím, jak se to jmenovala ta knížka o Amazonu, uh, nebo, uh, nebo uh, ty další jako knížky popisující nějaký podnikatelský, podnikatelský příběh. Spotify, prostě Uber, iž to bylo zrovna jako relativně negativní, ale, ale jsou to jako příběhy konkrétní. Uh, a i Job se mě konec konců líbil, že životopis zase to byl příběh, prostě reálný příběh prostě nějakého toho biznisu a zároveň člověka. Tak zrovna tahle knížka je skvělá opravdu v tom, že, že, jsou tam ty jako dopisy a vlastně popisují to jako přemýšlení zpětně, jak, jak, to bylo. Že? My se máme tu víru, že se můžeme zpětně podívat, co se tam dělo, jak se tehdy přemýšlelo. A mě se mě je hrozně blízký to hlavně to dlouhodobé přemýšlení, to hodnotové přemýšlení, který jako není, je, je, daleko o etomocí, je daleko vlastně od nějakých trendů, prostě je velmi jednoduchý. Teď, když jsem poslouchal konec konců to povídání Dana Křetinského na, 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 tom porgu, nebo kde to bylo, tak tam to bylo cítit taky velko, velmi podobně. Pojďme do jádra věci, ty věci jsou jednoduché, pojďme se podívat, kde se generuje vlastně jako cash flow a kde je tam ta hodnota, a když se držíte biznisu, které jsou jednoduchý, a on se fakt drží velmi jednoduchý biznisu, který dokáže vlastně jako pochopit, což v konec je jedno pravidel, že, jo? Že investujte jenom do toho, do čo, čemu rozumíte. Takže a ano, je mi blízké i názorama právě na tady tyhle ty výstřelky, krypto uh, a a dále. A on zároveň tím, že má jako ale ten Apple a má x dalších věcí, tak dokazuje, že on nemá jako problém jít do relativně nových věcí, ale prostě ho chce jim rozumět, aby byly jednoduché. A ty věci, které jsou umyslně složitý, tak jsou opravdu z nějakého důvodu složitý a, a je, a právě proto a útočují spíš na tu blbost toho člověka a na hlad a FOMO efekt, než na, na to rácio. A on prostě jako jo, ta Coca-Cola mě chutná, bude chutná všem kolem mě a pokud je za tuhle cenu, tak asi to bude jako dobrý ještě. No? A bude chutnat ještě 100 let. <laughs> a bude asi chutnat ještě 100 let. No?